Ups. Hej, dobře. Hej, jdu, mám to tady za stolem. Hej, kámo, dělej Berto, ubal to a den, ty vole, pičo, dáme taxu. Kolika ti hvězdičkou máš taxu? Vypadá to, že dneska bude Cože? první video. Kolika ti hvězdičkou máš metaxu? Kolika jí co? Hvězdičkou metaxa bývá 5 hvězdičková, 6 hvězdičková, 12 hvězdičková, 10 hvězdičková. Prostě víš jak metaxa. Bývá prostě podle kvality je hvězdičková, tak kolika ti hvězdičkovou? Prostě Šestku. šestku, hej pičo kámo, to je nejlepší, hej mrtě. Celý den, pičo se zlejskám, čau, jdu si tě, ale nemám mikrák, kámo pojď. Jdem, Roxy, jdem. Hej den, ty pičo se zlejskáme kámo. Baky, to já tě mám stejně rád, já bych tě šukal do zadku od rána až do noci. Já bych se nechal. Hele, Bukite, co ti nejde na tom webu zás? Maverick to vždycky zesere, posere, kosere, piču sere, vole, a hovnou. A ty pičo, mě bolí škeble. Já mám hlavu až v prdeli, jak mě bolí. Co vy jste dneska dělali, co? Řekněme mi to. Včera jsem byl v letňáku chlastat. V letňáku, teď letňák je až ode dneška, ty debile. Jo, jako včera? No. Jo kámo, jako včera, ty vole, dali nějakou píču. Hej kámo, proč jsi mi nenapsal, vole, já bych šel s tebou na pivo, já jsem tam byl na Peštejnu hnusným, vole. Pak Já jsem hnusným, ty vole. Ty debile, vole, víš jak chutná Plzeň, já to někdy Plzeň, to je pivo, vole, Jo, ty Plzeň, to je... vole, Plzeň. Jo, Plzeň je dobrá, ale Pernstein taky. No, tak jakoby já mám radši Plzeň, víš co, jak pěkně, vole, na steličku, vole. Pak jsem si šel do hobečka na zlatý tekily na 11 panáků a jsem doma! Hoří mi nohy, vole, protože tam je hit jako prdel, vole, já jsem ready! Jo, hezký. A to si jel autem? Hele, kámo blázne, vole, ožralej bych autem nikdy neřídil, vole. Odsuzuju ty lidi, co sednou, vole, i z 0,1 promile, vole, bych jim rozbil držky, vole, jak si vůbec dovolí jet ožralý v autě, vole. Hej, No, ty já píčo, to myslím. autobus teď pro mě projel okolo mě. Jaké máte heslo od toho salámu? Jaký je heslo od salámu? Hej Monster, jsi proti, User víš was to? moved to your channel. Cože? Ej, vole, tady Jsi Mago! proti. Já tě neslyším. Insufficient Ej, permissions. Mago! Magote! Čus! Fakt tě neslyším, sorry. Aniž kdyby si řval, já tam strašně nahlas, ale to střílelo, abych neslyšel Roxmana. Hej, Monstere, chceš mi říct, že ty mě máš mutlýho? Mám. Jak tě Ej, Nemám. víte, neslyším? co to je takový headshot? Oh. Nemáš apek v LS plus CP? Ej, co mi to píše ten kokot? Nějaký RS clown. Co si myslí? Že mu dám apek ve Vinewood, když jsem ožralej? Co si myslí? To jde na mě. Ale mě ho dáš. A Monster, ty mě nemáš rád a nesnášíš mě, takže to by nedám Já na tě jako neslyším. to říkám, vole. Já jsem tady v nějakém keři, v GTAčku. Hej, chápete to? Keři, prostě v keři jsem tady. Hráč Skittle se zvýšil odměnu na Dave. Hej, Dave, tvoje ID je 38, takže dáme Hitman. A nasvakej tam 10 dnů. Getni mě, Bukete, to nemůžu. Můžeš. Dá! No. Dej moment, Hej, kámo, já jsem tady v keři, zhulíme se, taková tráva. Mám tu metaxu v ruce, kukic, mám více. Bukete, hej, Bukete, ty nemáš premium účet. Ne, on je socka. Na prášky ne. Já už jsem tady měl být, víš. Bukete, jestli chceš, Výmluvy. pošlu premium účet na 1 rok, mě to nezajímá, že to bude stát, vole, 1000, mě to je jedno úplně, upíči mi to je. Ráno ti to jedno nebude teda. Roxy. Co je zás, bebisku, vole, nemluv na mě, co chceš? Ráno ti to Tak jedno pošli nebude. premku mě.
Drž hubu, vole. Ty mi neposíláš, vole, fotku s prdelí s doutníkem, vole. Jo, to je jenom já. Spíš monster, ne? Ty Mak- vole. Magote, co po mně chceš, ty vole, zas po mně něco chceš. Všichni po mně něco chtějí. To Já vždycky, po tobě vole. nic nechci. Jdu na Facebooka. Roxyku, hodně tamhle, Románku, pojď, za 150, hodně na závodiště, pojď, hoď mě tam. Sedu všechny máme v píči, vole. Ču, jak Když Robert nemají jdu na to auto a auto. na řidičáka máma mrdala pozdě, já mám totálně v píči, vole. Do pič. Hej, Bukete, hej, takový sračky, co tady haldím, co? Čum, Takový zmrt mě zajel. čum. Ale takový péro, co drží. Magote, jestli mě slyšíš, napiš do admin chatu zmrde. Ha, to je čurák. Hele, Bukite, čum. Oh, Zatočí mě Robertkem, co? Takový haldy, co? Hej, Magotuško jsem dlouho neviděl. Georgie tady nebyl asi týden. Nebo měsíc. Nebo rok. Georgie na nás sere. Hej, mě bolí škeble. Mě bolí škeble jako Tak vedle. si dem tampon. Tampon! Hej, píčo, na základce se jim jednou hodil tampon učitelce do hlavy. Ona najednou otevřela dveře, já to nečekal. Hej, taková halda. Dostal jsem poznámku, hází tampony. Ale byly jenom od vody, ne od krve, víš co? Úplně měsíčky, holek, já nechápu, jak může mít holka měsíčky, my taky nekrvácíme, víš co? A oni úplně a úplně krev, víš co? Já to nechápu. Úplně jak jim stříká krev, víš co? Prostě když se ta krev vezme, že jim jde do trubicových chcanek a prostě krev úplně, víš co? Ej, jdete panzi, do nácelu, budem hladit teda. Ej, cože, my budeme na šedý aut, ty pičo. Hej, kdo si se mnou jde dát kulečník? Já. Hej, Já. jdeme o 50k, on se netrefí nikdy. Hej, kámo, hej, kam jedu? Hej, do píč červená, co taková ruka? Hej, Bukete, vidíš to? Hej, jdem, kulec. Všichni, půl, za chvíli, počkejte. Půl, dělejte, půl. Maze, hej Dave, co to máš za skin, kde máš Ratatouille? Ratatouille je tam je. Ratatouille. Blesk, tuš. Magote, hej, já mám obracený tlačít, jo, aha, já mačkám něco jinýho. Mačkám F-ko, když F-kem nechodím. Hej, Magote, víš, že tě můžu zabít a nekýkej mě to. Jo, aha, army level, kurva. Ale neubírá mi to HP a víš proč? Protože jsem moderátor a ty ne. Jo, vlastně ty taky do piči. Prohrali jsme, kámo. Hej, Ale jo, moc tak předposlední. Já vyhrál. hej, počkejte. Hej, počkej. Ahoj Roxy, teď tě slyším. Ahoj. Hej, co to napsalo to ID42? Přiložte mi to, já mu dám multeza rules 10, vole, co to píše tady? Nějaký ťamánsky, vole, však Sakze Zetkimi, vole, nebo co to tady mele za hovna, vole, mu dám multe, vole, že se toho nespamatuje. Jste na řadě. Hej, já vám říkám, že teď trefím takovou velkou píču. Hej, černá. Hej, ta tam jde, hej, čujte. Hej, skoro 1. Pičo, 0. Hej, Magote, co tady stojíš jak ten debil? Nemůžu se trefovat, hej, skoro 2. Na to, že jsem na mrtky a mám v sobě asi 60 promile, tak jsem úplně v pohodě. Hej, tak když se tam střelím tu červenou, tak jsem nestřelil jsem ji. Magote, co když tam kick na 600 minut? Co uděláš? Řekni mi to! Sakra, 2 vl. Hej, mě to ubírá level. Prej, Dave, kde máš Ratatouille? Prej, dám si unkick. Ale ty debile, jak si dáš unkick, to je zneužívání admin práv. To je zneužívání. Já řeknu Niceovi, aby ti dal ban, úplně permanentní ban. Běž do píči, vole, tady nebudeš hrát. Aha,
co to bylo závna? A to, že mě kikneš, nic není zneužít. Ale já tě kiknu s důvodem. Já tě kiknu s důvodem, že tady meleš hovna. A v pravidlech je napsáno, že hovna se mlet nesměj. John. Ty Já vole, jsem to Roxy, musel já už jsem výjimnout, chtěl jít protože- spát. Já už jsem chtěl jít spát, ale nejdu. Proč ne? Přesně tak. Tak to už abych si dávno tak to už bych si dávno nehrál. Hej Monster, čemu se směješ? Tobě. Oprávněně, kámo. Já nemůžu. Monster, já nevím, kdo mi posílá prdel s doutíkem ve mně. Kámo, ty házíš, vole. A pak šivatati. To je pěkná prdel, ne? Magote, promiň, že jsem se na tebe nepřišel dívat, ale já jsem byl na mrtky, ty vole. Moje péro se neposlal ani kdybych viděl Buketa nahatýho, víš co? Tak to už je špatný. To už je špatný, když mě nevidíš na tým. Dejfe, nenahrávej. Dejfe, nahrávání je zakázáno. Hej, ten zmrt nahrává, čurá! Dejfe, prosím, že to nepustíš na Isovi, prosím. Neboj, Píči. pustím to jenom tobě. Abys Ej, věděl. zítra mi to pust. Magote si myslíš, že když si dáš přes někdo, vole, že to je jak... Hej, drtikol, ty jsi drtikol. Doktor, vole. Drtikou. Hele, jako, co by se stalo, kdybych to pustil na Isovi, tyjo. Ty By se pičo, ten zasmál. ty pičo, ten by mi dal. Fuj, on by ti dal. Ty pičo, Peti, zmrde, co to zkouší. Jo, pustíme, hej, hej, někdo mi volá. Hej, počkat, policajti, vole, skrytý číslo. Drž tlačítko. Policajti. Dej to na hlas. Mikrofonu dej, mobil. Mě volá Káťa Horáková, to je taková hrozná kunda. Ty pičo, ani to bych šukal, já jsem ji šukal už jednou, ale... Ty pičo, Tak dělej, tak to zvedni a řekni, že by si jí šukal, až bys pukal. ona Ne, to řekni- jenom, řekni to. ona jenom prozvánila, protože jak my jsme byli spolu v obéčku a já jsem nějak odešel a zapomněl se vítal. Mi to došlo, když mě prozváněla a já tady Já si pařím, jdu vole, se plejvat. 4 klukama, vole. Nahla zneužívání minihry. Hej, a. Jo, spec 22. A ty debile, vole, ty OS 7D 3RAOG. A jak toho zneužívá ty hej Dave, prosím tě vyřeš to, já na to nemám koule, vole. Zatčen. Ej, oni, co? Jsem na řadě. Base. Cože? Hej, oni mě zatkli, vole, mě bolí hlava. Hej, já si jdu kouknout tady do baru do stěny, jestli tady něco není, protože mě bolí hlava. Víte, co je nejlepší na hlavu? Chlast, to je nejlepší na hlavu. Ne. Hej, já mám tady kdepový pivo, co? Takovou mrtku. Hej, já někomu napíšu, vole, já bych šukal, ty pičo. Že ty jsi vyhlídl lůžko na záchytce, vole, Roxmane. Na záchytce jsem byl a platil jsem 1600 čuráci, vole. Nedali mi ani napít vody, vole, a dali mi polštář, vole, z karantény, nebo já nevím, co to bylo, vole. Ty jsi byl na záchytce, jo? Byl jsem, no, a platil jsem v nemocnici 1600, vole, a policajtům pokutu 200. Za to, že jsme se s bratrákem chytli s nějakýma kokotama a rozbili se své zrcátko. Ale to už je dlouho, to je asi 14 dní. Jako 16 dní je dlouhá Hej, ty zmrde, co mě mlátíš, vole, chceš kýk? Chceš kýk? Neskoušej to tady na mě, vole. Se ti podívám hluboce do očí. Pojď, zmrde. Hej, Bukete, jak to, že jsi venku? Hej, To víš, Bukete? či Bukete, jak ti jde lídrování v rally týmu? dobrý. Víš, Tím ty vole, jsem- rally tým jsem založil já, vole, víš? Strašně. Ale Určitě. fakt, jak to založilo ten čurák bez koulí Spidey a Jojo, jenže pak se to zrušilo a já jsem to obnovil, prostě já jsem týpek. A já jsem to obnovil až teď zase. Přece.
Jo no, kámo, hej, já jsem ztratil zavírání od náušnice, co? Taková halda. Mě spadlo do pusy. Jo, ale teď si budeš přehlídat sračky. Hele, Dave, proč máš za linkem napsáno nahrávání, co to znamená? Hele, už se ptal, zítra to zjistíš, jo? Počkej, ale zítra to je až, teď už je 12:30, takže jakoby dneska ne. No tak dneska, no. Ráno. No, zas tak ožralý, hej, Buket tady není nikde. Jo, je tady Buket, Jo. Buket. Hej, pojď, jdem na placku do toho policijního auta, ale čuš. Hej, co zmrde, zkoušíš? Co zkoušíš? Ty to piči. Zmlatíme ho. Pojď. Zmátíme ho. Já Kámo, budu on mlátit vůbec metem, neví. zatčen. Zatčen. Píču. Zmrt jeden chcíplej, aby zhebnul na plochý koule, vole. A na svislý nohy. Ty vole. Hej, Dave, sedni na svoje růžový kola, hej, nemluvím moc, nemám se mutnout. Ne, v pohodě, ne, v pohodě, ne. dobrý, super. Já pokračuji. Já tady Roxman, mám co sračky. Roxman, No, co rád bumbáš? ty píčo zlatou tekilu, kámo, po ní bych stříkal ve dne v noci. Tak pojď. My tady doma to máme. Jenže zlatá tekila je drahá, vole, to máš 3/4 litru za 1000, za 1500. To radši zajdu, vole, do Česu, víš co, dám si tam 11 panáků, mám to za 2 litry. A s cigárama, tyhle dvoma krába. Hej, mně teď došlo, že, jo, mám teďka palmala červeně, to je hnus. Bukete, kam jdeme, hele, lampa. Hej, já jsem ji netrefil, já jsem noob. Co jsem dělal v detektivu? Hej, Buket mi píše. Hej, je tady Buket? Jo, teď jsem tady celou dobu mluvím ty kakot. Ty jsi mi napsal, ti koupím prémko, brácho, ale my nejsme pokrevní bratři. My se jsme nemáme pokrev- napsaný v rodném listě. Úplně bratr Buket. Hele, bum. Ty Roxany, já teď šikčím. My jsme pokrevní bratři. Víte, jak by bylo mrtě, kdyby jsme tady byli všichni na mrtky. Ej, takový haldy. Já jsem byl včera trošku. No, si dal kolu. Hej, za náma jede Dave. A ten má velký prej. Ty Roxman, tady mrtě na mrtky, hej. Hej, kámo, Je. já jsem měl Ty vole, já k němu, hele, já fakt sednu na kolo a dojedu k němu. Hej, kámo, Dave, včera ta bouřka, dneska teda, hej. Včera, jako by v 11 hodin. Ty No. píčo, já jsem si myslel, že je konec světa a muleta. Pohoda. Bouška v pohodě. Bakete, Mhm. pochlup Co? se, kde jsi našel Roxmana. On to už ví. Aha. Roxmane. Co? Nic. Jak se máš? No, to je pocha. Jak se máš? Ne, Borek cigáre. Takový Ne. Dave, ban, Buketovi, ban. Ty jsi Ne, cigán. ban tobě, vole, za zneužití práv. Promiň, to bylo jenom up. Neposer se, ne. Hej, já bych tady neměl byl ožralej, vole, protože kdyby byl administrátor, to by bylo ban 22, zmrde. Ban 23, zmrde. Ban 24, zmrde. Ban 25, zmrde. Ty vole, aspoň, že tady těch hráčů není 100, to by se asi posral. Víte, co by byla prdel? A odpoledne by nepřišel, a celý rok by nepřišel na to, na GTAčko, protože až by přišel, tak Nice by se ho pěkně chytil. A dostal bys na držku. Víte, co by byla prdel? Hej, víte, co by byla prdel? Mě volá Káťa Horáková. Ty máš noky. Hej, ty píče, já jí řeknu, ať přijde ke mně, já jí oprcám před váma, úplně budu mluvit, víš co, úplně. Tak Jo, tak Káťo, jo. pěkně mi nakládej, kus mi, jo, už budu, jo! Třeba s ním už volá. Ale počkej, ten ještě Bevas. Ten ještě nemůže, Mary Sushio to může Ne, beva si, zacpi si uši. Bevas, teda Mary, zapni Bevasovi vysavač. A sem tam mu něco pust, nějaký úryvky. Hej, Magote, proč si vydal 45 000? Ty zmrde. Hej, volali jste někdy
Hej, volali jste někdy na to, ne na spermamanku, na pornolinku. Hej, já Ne, to je když jsem drahý. na Contra Source, ne, tak my jsme s kámošima haldili na serveru. My jsme volali úplně nějaký kundě a úplně jo, teď úplně, mi to dělají ze zadu, úplně jo, úplně takhle jsme mluvili, ne, úplně takový stračky a pak mi přišel účet za telefon, vole, 2,5, vole, čus. Hej, ty píčo, tady to vlastně. Ty vole, já jsem si fuknul na mikrofon, ty vole, flusnu. Co jsi dělal? Hej, já jsem si flusnul na mikrofon. To jako, že jsem se ti smál, tak si se flusnul na mikrofon, jo. Ne, já jsem si myslel, že jsem venku před hobéčkem, ty vole. Čo? Jo. Hej, mám zavolat týkáti horáku, jak přijde ke mně, hej, Jo. pokecáme. Tak počkejte, já budu to držet, to tlačítko takový na myši velký, hodně velký. Počkejte. To lepící od Ahoj, Kačí, nějaké bílé. kde jsi? Protože ty jsi se na mě vypekla a šla si pryč ode mě. Já jsem teď s tím šušu, víš ne, s tím klukem. A počkej, kde jsi ty? To je čůra! Ale počkej, ty jsi se na mě vyprdla jako ten prd hlavy. A počkej, nemám mít za tebou. Počkej, nemám mít za tebou, ať se ti nic nestane, já mám o tebe strach. Tak počkej, dneska v 5 tě mám žádat o ruku, že jo? Od ruku. Dneska v 5, teď už je 3/4 blázínku můj. Dobře, mám tě rád. Ahoj. Ty vole. Hej Mago, to je co na mě zkus. Přijdem. Zmrdé vole, ty nejsi v Kátě, já tebe šukat nebudu. Hej, dejfe. Dneska jsem byl v obé, hej. Ty pičo, takových durek z kondomu, co mám po kapsách, kámo. To kdybych si navlík na péro, tak mám péro v šířku, vole, 60 cm, ty vole. Ty. No tak v hobéčku se to asi rozdává, no. V obéčku se toho rozdává, kam. Hej, stripterka tam dneska nakládala, já jsem myslel, že jí vylížu zadek. Magote, to už nejseš takový frér, co? Ty zmrde. Nejseš takový Tak to zpostel. Protože po 2 měsících jsem se přišel zase mrknout a už mě chtějí zase vyházovat, vole. Vy nejste online, hrajete Battlefield, nebo co děláte? Hej, počkej! Monstere, teď jsem si všiml, že nejseš na GTA serveru s VTLS. Vy nejsem, protože bys mi dal ban. Ty debile, já banána dávat nemůžu. Já můžu dávat jenom pomeranč do zadku. To je vůl. Víš co, moc já nic nehrávám, jenom poslouchám Rocksmanačů tady do kyblíku, vole. Hej, kámo, tak já to je jsem jenom humus. tak slintal nad jednou hodkou, že jsem si pod sebe musel dát belík. Kurva, hej, já si jdu, já si tady stanu. Hej, Cože? Dave tam má za jménem furt nahrávání, já si to dám taky, hej, žádám omluvu moderátora Noob. Ty vole, na Nooba už je druhá stížnost, vole, já jsem úplně hodnej, vole. Já jsem hodný moderátor, na mě žádná stížnost, mám všechny rád, miluju je, vole. No jasně, ale zítra si začnu stěžovat já. Hej, ty bevisku, ty debile, vole! Zmrde! Zabij mě ještě jednou, pojď! Nemáš na to koulel, co? Jdu do PNSu, kámo. Chcípni tam a ti to přebarví hlavu. U jaký je nemocnice? Já jsem u nemocnice v SF, ty. Jantare. Ne, Market. Držu, bo zmrdé, vole. Jura, prášu. Hej, Magote, jak to myslíš, to po dnešku bude? Jak jsi to myslel? Já jsem ji nepochopil. Nechci ti nic říkat, ale on tady není. Hej! Odměna za zabití, co? Takový haldy 10 000. Tebe. Pošli amo be vás, pošli nějaký amo. Držu.
Mě do rána na mor. To chcípneš asi ty Roxmane. Ne, já jsem potřeba ještě do píču, a já netrefím ani zlatou lampu, ale... Zlatou lampu. Tak mě zabij, Dejfe! Zneužívání, co? Že tě to nekopne za spawn kill. Chcípni! Mě nezajímá nějaký zneškodněn, vole. Pojď, zabij si mě. Zabij mě. Nahlásím tě Niceovi. Chcípneš. Dostaneš banána. Ha? Hej, Monstere, jdeme hrát Minecraft. Vole, nemáš to stáhli a já už jsem na getkách. Hej, mě bolí hlava. Už jsem v getku, Troubo. Hej, co když si... Troubo. Co... Dodo. Troubo. Dildo. Roxmane. Roxman je pěkný kill list. Držu, buď mrtvé, vole. Já se nechávám. Bych vás jinak sundal jak hovno. Jo. Roxmane. Co? Zasněj se. Skytl skudák, Roxman pořád ho jen kilíte. Tak já ti jdu pomoct, Roxy. Hej, někdo píše na Skypeu. Buket. Hej, more, seš tu? Bazar! Bazdar. Víc to zkomolit nemohl. Hej, kde seš? Já ti chci pomoct. Roxy. Hej, co jsem to... Už vzpomínáš na mě? Dej sem číslo, teď můžu opravovat furt. Jaký číslo, jako na můj mobil? Tady máš. Asi na spermobanku. Roxmane. No! Daruješ nějaký sperma. Co? Cože? Péro. A jako, jo. Hej, kde je ten? Kde si Roxman v getkách? Ej, Bukete, fakt je to moje, 7211. Ty debile, Diffe, vole, kdyby byl do Pardubic, tak si jim chlastám každý mrtky, vole. Roxy, kde jsi? Já jsem na marketu. Ty ve market, kde je market, kurva? Tady je bavisku market. Počkej, tamhle je, ne, ten doktor. A jo. Dar. Ahoj! Monster, ty jsi stejně kunda moje. Hej, to jsem já. Cože jsem jeho? Hej, mě někdo píše SMS-ku, jak je za skokot, vole. Já nechci s nikým šukat, vole, do píči. Zas To bude jsem já, určitě. ty debile. Hej, baterie je skoro vybitá, aktivovat úspor režim energie. Ne, já dal ano do píči. Hej, Bucket, Hej. teda... No, Buckete, co řekl, že jsem jeho? Nevím. Kunda. Aha. Já mu rozuměl bunda. Nic, nevadí. Měl příbuzný. Počkej, že jsem to jako kunda, jo. Ty jsi odešel? Nebo kde Hej, jsi? mě píše. More, Meftaxa, pojď gramet. Ty pičo, kámo, to by mě zlejskalo, já bych blil jak šakal. Hej, kde jsi, Roxane, do prdele? Tak mám unkide. Unkide, no, jo, ty tam nestál. Do prdele. Co to je za buje? Hej, ty jsi No, sravil. jedem, co je, Jedem. stůj, jedem. Hej, Dodo, to je ty, hej, Dodo, víte, kdo to je, vole. Hej, Dodo, to je legenda. Víš, co jsem hrál, když jsem začínal před 4 lety, Tohle je tak mě jiný. tady, tak mě tady, Tohle je jiný. Roxy, tohle je jiný Dodo. do píči. Myslím, že po nás demagot. Ten by taky už skapal, vole. Nemůžu být prostě to moderátor. Mě včera vyhodil na 5 minut. Dejfe, napiš mu, že to není ten Dodo, co jsme mysleli.
Dodo. A nepiš mi a mluv, prosím tebe. Ježišmarja. Ty vole. Magote, ty vole, tak se kupu čongu, ve, tam je mají za 50 ty mikrofony. Tam tě nabízí, vole, ještě tě ta Větnamka pozdraví a usměje se na tebe. Zapadené, ber to. No nic, jdu off, Roxmane, ještě se trošku nějak zlízkej, jestli to prdel. Beris! Hej, to seš ty, že jo? No, Kam jdeš ty vole, teď máte prázdniny, ne? Proč jdeš spát? a jo, tak vlastně já bych ti to neudělal, tak sorry no. Jo! Ty vole, Magote, kde žiješ, vole? Já mám sluchátka i normálně s mikrofonem na USBčko, ty. Josefe, nepotřebuješ jacky. Co tam píšeš za sračky? Teď se přiznám, a mám fakt nekecám, ale mám od Chongu doma sluchátka Sonix. Tak nebudeš mít jacky, no, když máš rozbitý, vole. Já mám od Buď Čengu mít USB. mikrofon a funguje výborně. Já mám z Alzy. A taky. Dobré jsou, trošku tvrdé, ale dobré. Já mám stezka. Od bratra k Vánocům. Jo, ty jsem měl steskat, ty ve, do 3 hodin se rozpadly na mý hlavě. Mám asi hlavu jak pytel od banánu, nevím. Magote, vole, co se ti nelíbí na mě? Be vás, bacha, brzdíš mě. Šmere ty dřeváku, Roxman, relí týmu. Tam jde po mně asi Mag, nebo nevím, o co může přede mnou jezdí. ten Roxman je hustý herec, ty vole, jsem ho viděl v tom videu, ty vole. Že takový dostal a pak se ještě zve, dobře vole. To, no když je zlískaný, tak dělá takový věci. Jsem se sekl, počkejte, moment, jedeme dál. Takže by vás zlískejho, ty ve, svični si zbraně a nalískej mu. Má jenom Infernu se to vydrží, hovno. Zabrzdí, amor. Už to mi skoro hoří, ty vole. Jaj, co tady ta krajta tady dělá? Už mi Roxmane, to oni mě chtějí, ne, Ne, bukete! to není Monstere, buket, Chraň Neboj. mě! jedem, Ne. neběhej, Ne! co děláš, Stůj! co děláš, kde se já tě vidím na kapotě, že běžíš, dřeváku, Škoda, neskákej mi z toho, Jeď! Škoda, že jsem Magota zatkl. jo, ty to zatknul, výborně, jsi šikovnej kluk, já si mezi tím dojdu pro lepší auto, nebo mi tady doktora Roxmana zabijou. Protože toto kolo má jak se pichlí gumy. Hele, přečtu vám pravidla na serveru, jo. Do mikrofonu nesmíte slintat. Hej, ale víte, hej, to je tak stěžný pravidlo, jak se do mikrofonu dá slintat, ty vole. Tak ty do něj půjšeš. Ale to jsi neslyšel, Roxmane, to jsi neslyšel Metloše. A svým Nezabijej způsobem ho, i ve sebe. vás, debile. Roxmane, dělej! Hej, poslouchejte, hej. My fear. Ty vole, to slintání, to je, kdo to psal nice? Protože moc linta. Hej, já se dostat tam, co mám dělat? Au. Hej, co se varpuješ, vole? Roxmane. Hej, já mám time out, co mám dělat? Co to je crash? Sekreš. Ty díky moc, ty mám po mně jde, já mám asi vole, ale jenom asi. To je piča. Zasraná, vole. Jo, já jsem to nemchyl, Roxman. A teď jako mrtku na mikrofon, ty vole. Hej, vy se mi smějete, že jo? Ne, to bych ti nikdy neudělal, Roxman, nikdy. Berisku, ty tak lžeš. Ty mi akorát lžeš. Ne, já jsem Do upřímný, piče, mě se pálí píča. Teda pizza. To je jedno. To je kvůli Roxman. Roxman se připojil. Jsem z 05. Opět. Opět.
Jsem Zo5. On je Zo5. Ajsk. Opásně. Můžete takový haldy, co? Ajsk. Hej Roxy, co to je ajsko ásině? Jakože, Že co? Dodo napsal, tady to žije, že jo? A já, jako svině. Ty vole, teď jsem to napsal normálně. Jo, ale jenom pár chyb, Roxy, to je v pohodě. To se dá. Kde jsi, Roxyku? Ujke. Čeky. Roxyku, kde jsi? Magote, já mám automatický přihlašování, víš, já mám jakoby autologin daný, chápeš, víš jak to myslím. Já to chci taky. Bán. Ty to chceš taky Monsteret, tak Já napiš to mám taky. autologin, vole. A to je jako co? Nemusíš psát heslo. Že když se přihlásíš, tak nebudeš psát heslo, automaticky Jo. tě to připojí. Ale jenom na tomhle kompu, ne? Jo. A je to víš, jo, už jsem si to zapnul, když mi to napsalo taky divný varování, že to nedoporučují. Oni to nedoporučí Hej, cože? Pro jiný hráče. Roxmane, kecej něco, je tady bez tebe nuda. Já píšu, Já to vole, zmrde. prcám, vole, se mě zátk čurák, abych cíp na rakovinu, vole. Buzerán, vole. Abych cíp na rakovinu prsou. Ano, Roxyku. Nejste vy nějaký A aby bratři mu- nebo příbuzní? A aby mu zduřili varlata a já se jdu hlídat pizzu, protože za chvíli bude. A ta bude mňamózní. Roxy, chceš poslat? Já ti Vyvanej. boxuju. Ty pošli, já mám hlad jako prase. Tak jo, já pošlu Ivanec. Já ti dám moji klobásu, jestli chceš. Ovšem. Spíš páreček, ne koubásu, ty debile. No, já mám pořádně křupavě propečenou. Zmrde. Ty debile, ty jsi mě narval, ty kokote. Jaký pro... To je ču. Bacha, je tady ten pokos Magot. Pomoc, on mě střílí. My fair. Zmrde. Proč do mě střílí? To je ale lama. Magote, jsi lama. Do... Ty vole. Mami, tati. No to po mně střílí. Pomoc! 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 Dej fé. No. Ty mi pak pošleš ty nahrávky od Roxmana, já si to sestříhám, dám si takový zváněcí tón. Jasně, pošlu ti to na YouTube. Magot dostal na prdel, co zdrháš, co? Že jsi mi zničil auto, já se z toho mám posrat? Založ to mi něco, nechci chodit. Vukete pojkeč. Hej, co se smějete? Místo vukete poj. Neřeš, Roxy, neřeš. Jo, už jedu. Byl si hobé. Držbu, jo. Roxy, dej si pivko, hoď se do klidu a Mazgotej, dmze. relaxuj. Roxy, jsme. Mazgote. Jedu se, ty vole.
Bráško Gitný. Co to je? Mám sdítát baví. Ty vole, Roxmane, Víš co, co to máte rádi píšeš? pivo. Hele, mluv na TeamSpeaku, já nenatáčím chat. Jenže jakoby já když píšu, tak se na to musím soustředit, že jo? Hele, nemusí se na to soustředit, stejně tomu nikdo nerozumí. Ty vole, administrátor Dramagot na 5 minut umlčel hráče Roxman, Ruben 10. Dej si unůte. Cože? Ška mluvíš... Hej, ty vole, ty fakt mluvíš rusky. Ška... Mluví... Česky. Roxmane, na to se nemusí soustředit, jo? Vypadá to úplně stejně, jako když píšeš střízlivě, je to dobrý, jo? Je to v pohodě. Že jo? Ty vole, já si Jo. taky myslím, já nevím, proč mi Hele, nikdo tak- nerozumí, vole. Hele, tak se na to nesoustřeď a normálně mluv na TeamSpeaku, jo? Do. Do, vole. Ty vole, tak tohle to je Roxy. maso. Z tebe si kaž... Kuřně. Hej, baby, zkuchlí se. Ty vole, já tady s tebe chcípám, Roxy. Kdo by nechcípal. Ty já bych teď nechtěl Mě. Texmanu v hajzlu. Ten tam už musí mi tak nablito nebo nasráno, hej. Hej, co bereš, takový hady? Ne, Ty vole. já jsem byl hobé. Tak to je dobrý, tam to uklidě, horší by to bylo doma. Lepší je srát do bičáku. Hej, Roxy, co to má být do disáře? Do disa. Co to meleš, to napsal do diáře, ty disáře, co to meleš. Hlavně, že tady píšeš disáře. Se podívej, ne? A to jsem chtěl jít spát, ty vole, to jsem chtěl jít spát. Děkuju. Asi BVS neumí číst, viď, Roxmane. Mna. Neumí, debil. Neumí, no. Nerozumí A ty, jazyku mého kmene. hele, A jaká miliká... je tvůj kmen stýlí v hobé, nebo co? Roxy, co ty? Od kdy se bebesek píše bad kiss? Ty nevíš, co jsem napsal? Jsem nějaký záběr. Dodo? Ty vole. Roxy, sebe se chcípá. Jo, no. Roxmane, jak často provětráváš játra? Ty pičo! No, nechtěj mě. Provětrá játra, koule, všechno, viď? Jo, no. Ty vole, ale tohle nemá chybu. Jestli někdo Tak vysvětlí, si řekni nám něco. My tady jsme takový smutný, když nemluvíš. Dej když mi do píšeš. píči, vole, nahráváš to kundou, ale to pošleš na sovi, vole, ty mi ho šoupne do prdele a já budu v píči, vole. Neboj, to bych ti neudělal, jo? Přišel bych o jedinýho pardubáka v týmu, vole. Teď ty mě chceš stejně z toho týmu vyšoupnout, ty mě vůbec nemáš rád. No, já tě nesnáším, přesně tak. A horší je, že kolem tebe jezdím každý den do školy, no. až někdo vysvětlíte Určitě. Roxmana. Hele, ty teď jezdíš do školy?
Ne, teď jezdím na písák, ale to stejně jedu kolem tebe. Takže jsem si moc jako to není zrovna výhra. Ale už někdo vidíte Roxmana, jak je nachcenej, nebo nahatej, takový to pošlete. Mám obojí. To je čurák. Jo, jinak Roxmane, ty zhrál v nějakém filmu? Nebo co? Ale jo. On hrál v sekci Pistols. Tady vyskutuješ hubu. Nevrač Roxy. Mně, že mi si spířá treny. Ne, že se mi pářou trenky. Takový chnítí, co už jsem z nich vytáhl, ty píčo. Mám trenky jak tanga. Zjev přeloží. Zjev přeloží. Roxy, ty to neho. No, Ty debile, ale se nehulí, ale chlastá, viď Roxmane? hej, voli ty. Roxman zase vždy v pohotoví. Dave, ty jsi koko. Roxman tím chlastem topí, doma. Proto je tak zhulený jako prase. Prej L, dvojtečka, I. Král, fakt ty jsi nějaký ťonk, ty vole, Roxy. Zapomněli pravidla serveru, ne? Slintání, ale fusání. Omega Magore. Hej, tak co ti to máme přeložit? Za mě, ein, co luclu. Co to je, Roxy? Že jsem měl jen Coca-Colu, debile. Ty umíš přečíst? Píšu úplně normálně. Já jdu. Tak čus. Cizí řeči. Benes! Kam jdeš? Já. Jdu honit. Ocázka. Kdybys si nic enz... Kdybys... User disconnected from your Tak channel. nic. Co to má být, Roxy? Tyhle. No, čultá Dejfa, ty vole, tento, ty píčo. Hej, Dejfa, ty seš týpek, jako svině tebe uznávám. Vyhození Roxman, slitání na TS, porušení pravidel. Roxman, slitání na TS a porušení pravidel. Ale toho nemůžeš mi dát taky k ve hře, ne? Hele, prostě, Dejfe, jak bych ti to řekl? Roxy, jak bych ti to řekl? On stejně, kdyby si chtěl napsat unmute, tak on to ani nenapíše, on napíše víš, Roxy? Hej, počkáte, já jsem smazal chat. Jo. Ano. Já jsem kokot. My fair. Bylo tady, jo. Sorry, Roxy, to samo. Roxy? No, Jsi v pohodě? Jenom jestli ti navadí to zabití. nevadí, teď speču, nech mě bejt. Teď se musím snažit.
Crash! Ty bys neměl opilej adminovat. Žubu to mi jak hovno. Ne, dej fakt pro mě, to si nemyslím. Hej, na mě tady něco na kompu bliká, ty vole, do piči. Kam to bude, slečně? Máme taxi. Jsem slyšel, ne? A Dave, ty jsi mi napsal držet mluvu. Proč? Protože tam nějakou štění, si to moc nezasloužil. Práci, Ano, prdelko. nebreš. To bude dobrý. To si děláš prdel, ne? Bakité? Bakité? Psíku. Roxy. Už to ne ty. Buď tak hodnej. Ty jsi kár, vole. Dobrý. Ty jsi kunda. Bakité? Kde jsi ty zmrde?
Co to je? Miroxy. Co? Co to je to dejové? No, že jak to víš? Ale ne, Dave. A Dave. Davis. No. Nic, dobrý, už. Co je, kde máš moje auto? Napište tomu sasazemu, že to je kokot. Kde seš, aby se já ti to vrátím? Jsem o 1500 lehčí v peněžence a nic jsem neměl, jo. Debil. A ty radši jde poslouchat půlzeny, jo. Bevisku to nebylo doslova, ty kokoté. Co? Hmm, Bevis, kde seš? No, prdeli mý mámě, ne? Tak já ti to nevrátím. Ne, já jsem na pláži, úplně nesu, teď tam jedu. OK. Ty jsi to uložil do apecu, ty káre. Nemám. Ne. Co to je? Ty vole, co jsi to napsal? amen. A mne. Prej, ejna, oprava a mne. No, pojď sem. Čekaj, přestříkám se. Pojď, vem si to. Vem si to a daj. Hej, proč mě tak bolí hlava? Ale aspoň začínám... Bakete, já to věděl, víš. Kurva. Aspoň začínám střízlivě. Ale Mago teď po mně šije svině. Jak se ani nestrefí. Jo, díky. Díky za amo. Bakita, to by se koukám, to taky nepovedlo. Co? No, vybouchnout u mě to autíčko. Nedělám. Jdem zabít Roxy, ale neříkejte mu to. Držu, vole. Já budu zabíjet. Mohl by přijít tumor. Kdo by mohl jít? Monsty seš. To není monsty, ty vole, tak nic. To je v píči.
Roxy mluv, ať něco nahrává. Piču. User disconnected from your channel. A máme poprdeli.